Ahoj děti, podíváme se na stranu 27. Je nadepsána jednotky času, šedesátková soustava. My se podíváme na úvodní žlutý rámeček. Šedesátková soustava, ta platí mezi sekundami, minutami a hodinami. Jak? 60 sekund rovná se 1 minuta, 60 minut rovná se 1 hodina, obráceně také tak, a 60 x 60, 3600 sekund rovná se 1 hodina. Ty delší už mezi sebou vztahy 60. soustavy nemají. Takže tady den, týden, měsíc, rok. Tak pro jistotu 24 hodin jeden den, 7 dní jeden týden, tady máme až měsíce, měsíců 12 tvoří jeden rok. A teďka den... 28 až 31 dní, záleží který měsíc, a 365 dní v normálním roce a 366 dní v přestupném roce tvoří jeden rok. Tak, tuhle tabulku si na chviličku tady skryju, abych se mohl podívat na první cvičení. Převeďte jednotky, tak zrovna si tu tabulku tady dám, abych ji měl po ruce. 3 hodiny, kolik minut. Takže hodina, 3 hodiny, kolik minut. 3 x 60, 3 x 6, 18, 0 a k tomu 180 minut. Pozor, 3 hodiny, kolik sekund. Takže hodina má 3600, sekund, tak to si teda napíšu tady pod sebe. 3600 x 3 rovnou čarou potrhnu, no a pokračuju dál. 3 x 0, 0 3 x 6, 18 a 1, 3 x 3, 9 a 1, 10. 10 800 sekund. Tak a teďka tady máme 36 tisíc sekund na minuty. Takže 60 sekund rovná se jedna minuta. No to si ta zase napíši. 36 tisíc děleno 60. Tak, nuly pryč. 36 děleno 6. 6 2 nuly k tomu. 600 minut, no a to samé v sekundách na hodiny. Takže pozor, tady vidím, že je 3600, jasný, 36000, to bude jednoduchý, jen se na to podívat. Dělano 3600, takže tadyhle dvě nuly pryč. To máme 36 uh, a nula k tomu, to je 10, to je 10 hodin tak, fajn, doufám, že jste se v tom vyznali, jak jsem počítal, podíváme se na druhou část a roky, měsíce, tak to je z téhleté části tabulky, tak to si myslím, že zvládnete, přerušte si video, no a dopočítejte. Tak jdem na společnou kontrolu.

máme, tady jsem to vypočítal dobře, tady taky, no a tohle to už bylo lehčí. Takže jsme si připomněli převádění jednotek času.